Víkend patřil třem králům a nejinak tomu bylo i v Kunovicích, kde obchůzka malých koledníků začala už v ranních hodinách. Na přípravě sbírky se už od loňského roku podílel i školní parlament základní školy Upálenice. Děcka sami přišli s tím, že by chtěli pomoct, takže už jsme ve škole počítali kalendáříky, třídili cukry, vlastně jsme obíhali, nebo žáci obíhali ty svoje kamarády s tím, aby se zapojili do sbírky. Tříkrálové obchůzky se nakonec zúčastnilo 100 dětí ve věku od 4 do 15 let, které po městě chodili v 28 skupinkách. Počet koledníků se od minulého roku navýšil o téměř 20. V Kunovicích se totiž sbírka těší velké oblibě, i přesto, že je rok od roku adrenalinovější. Loni jsme klouzali, takže jsme mohli vzít brusle. Dneska to vypadá, jsem tam i na běžky a teda mráz. Přesto koledníky mráz neodradil a vydrželi chodit až do 1 hodiny odpolední. Do domů tak symbolicky přinášeli radost z narození Božího syna. Tuto radost, tady to, že jsme byli takto, můžeme říct, zahrnutí láskou těch blízkých, kteří nás mají rádi, a můžeme říct také i tu láskou Boží, tak vlastně nechceme si to nechat pro sebe, ale chceme to přinést vlastně všem lidem, i těm, kteří jsou třeba sami opuštění na okraji. Díky radosti, lásce a požehnání, kterou Kašpar, Melichar a Baltazar přinášeli do domů, se podařilo vybrat více než 160 tisíc korun. Já bych rád poděkoval všem dárcům za příspěvky do pokladníček, koledníkům, a děkujeme za veškerou podporu charitního díla v Uherském Hradišti. Částka poputuje ke všem potřebným, třeba na přímou pomoc lidem v nouzi, na opravu denního centra pro osoby s mentálním postižením nebo rekonstrukci a přístavbu centra pro lidi bez přístřeší.